Dnes jedeme do nejvíce navštěvovaného místa v celém Štyrsku, které je ve výšce 2700 metrů. Pro návštěvníky z východní části Rakouska, a tedy i české turisty, je Dachstein prvním ledovcem Alp. Pro mnohé se stává velkým požitkem už ledovcová lanovka. Jen za pár minut překonáme převýšení asi 1000 metrů. Tady leží sníh po celý rok, takže se dá lyžovat a běžkovat kdykoliv. A je-li hezké počasí, tak tímto směrem se díváme do České republiky. Přívětivě nás však Dachstein, tedy kamenná střecha, nevítá. Vítr tady dosahuje snad 100-kilometrové rychlosti. Pro horší případy je tu prý ale dost postelí k nouzovému přespání. Pro mnohé by právě taková noc mohla být zrovna opravdovým zážitkem. Pokusme se nahlédnout do útrob zdejšího ledovce, lépe řečeno zdejší atrakce Ledového paláce. Od vrcholové stanice lanovky jsou to asi 3 minuty pěšky. Je tu mrazivo i v létě a pod nohama klusko. Jinak se nám ale otvírá úplně jiný, fascinující svět. Aha, tady je kniha hostů asi, takže se zapíšeme. Nein. Ne, to nepůjde. To nepůjde, to je ledové. Světelné efekty s proměňujícími se barevnými iluminacemi otevírají docela zvláštní galerii soch, které tady z miliony let starého ledu vyřezali známí umělci. Vedle asijských motivů se potkáte s egyptským faraonem Tutanchamonem, ale hned za dalším rohem na vás vykoukne třeba vikingský bůh. Tak jsme se vlastně ocitli v útrobách ledovce a nad námi je prý až 8 metrů ledu. Symbolem moderní doby v ledové galerii je také například Ferrari, vůz Formule 1. Ledový stůl i s křeslem sice láká k posezení, ale představa, že by k němu člověk přimrzl, no. Královskému křeslu i s korunou a žezlem jsem ale přece jen neodolala. I přes teplotu sedačky -8 stupňů. Na bezpečnost a pohodlí návštěvníků, kteří se z Ledové galerie vracejí k lanovce, je pamatováno krytým eskalátorem. To je ale docela nepřiměřený luxus. Přece jen je mnoho sportovně založených turistů, kteří dávají přednost pěším túrám anebo výstupům na skály po cvičných stěnách, kterých je zde bezpočet. Podmínkou je ovšem dokonalá výstroj, popruhy, karabiny a přilba a také potřebná fyzická kondice. Moje přítelkyně Monika mi říká, že sem v poslední době jezdí opravdu hodně českých rodin, protože propadly horolezectví, takže tady si mohou vyzkoušet další umění. Za zmínku stojí zejména to, že na mnoha skalních stěnách v okolí městečka Ramsau jsou instalována ocelová horolezecká lana, tedy jakýsi trenažér, po kterém lze nacvičovat výstup po příkrých stěnách. Pomocí karabiny se prostě k lanu připoutáte a tak nehrozí pád dolů. Proto zde často zkoušejí základy horolezeckého sportu celé rodiny i s dětmi. Přiznám se, že horolezectví není zrovna šálek mého čaje, ale někdy to stojí za to překonat trochu strachu kvůli těm krásným zážitkům. Z Dachsteinu vás zdraví Marie Budhemsová.